Co to je? Fuj, tak nás zabili. Čau, dis lidi, tady je... Řekni to první. Takže čau, dis lidi, tady já bych vás vítal u dalšího videa ze hry asi Alfa 4. Ahoj, sousedé, Alfa 4. Soused, tady je tetínek a Barunka a my vás vítáme teda u dalšího pokračování. Tati? Dneska co uděláme, potřebujeme ten tati? Zelený klíč a tak. Tati, můžu ti něco říct? Můžeš mi něco tati, říct? Tati, kdyby se ti tenhle deštník ztratil, tak musíš jít tam nahoru a tam bude nějaký červený, jo? Jasný. A kdyby se ti ztratil i ten červený, tak je ještě jeden u té mašinky, jo? Je. Tak jo, tak já teďka se potřebuji zbavit sousedáka a musíme nějak vypnout ten generátor, ten magnetický, aby nám to uvolnil ten klíč, takže to dělá si tamhle ten mlýn nahoře, tam se budeme muset nějak dostat a pak by to chtělo najít... Můžu to aspoň vyzkoušet já? A pak by to chtělo najít, kde jsou ty červené dveře a co jste psali do komentářů, jak to vypadá, že ty červené dveře by měly být tamhle. Že tam pak nějak musíme si doletět nebo vlejst tamhle potom. Tam by mohly být červené dveře. Můžem tam zkusit. Se podívám, co mám u sebe. Máme zbraně, páčidlo. Počkej, tady nechám to páčidlo. Nemusíme tahat. Se nám to nestratí. Magnetickou zbraň taky nepotřebujeme. Tady máme klíč jeden. Červený by měl být pořád tady. Tak. Já si ho vemu s sebou. Ať ho máme u sebe. Musíme zkusit. Máme si zbraň. Tak a už mi do toho nehrab. Tak, máme červený klíč. Kam on čel ten sousedák? Si vemu zbraň, tam nevím ze zbraní, když tak. Ale sklep je otevřený, nechceš jít do sklepa? No do sklepa nemůžeme jít, protože neumíme skákat. Halo? Dobrý, nikdy tady není. Sousedáku? Tak, zbavili jsme ho, fajn. A jdeme zkusit se teda nějak dostat úplně na tu střechu. Tati, můžeš mě tam vyfotit, jak já mává? Jo? Můžeš? Cože? Můžeš mě zvětšit, jak mávnu? Můžeš? Jasně. Odkud běží? Je dole asi. Rozumím se tady ty okna. Zvětš mě. Že bychom tam mohli možná skočit rovnou z té střechy potom. Ježíš, jsou tě dráky někde dole asi. Když to tamhle si myslím, tak jak jsme na to koukali, že tamhle budou ty červené dveře, co jste psali. Tam se dostaneme do té školy, jak jsme hráli ty minihry, jestli si pamatuje z Alfa 3. Jo, já si ho pamatuju. Tak jak tam byli ty my, jak nás honili, tak teď tam bude asi to samý. Ale mašinka je tady. Tak to je v pohodě, mašinka nám nic dělat nebude. Tady zkusíme nějak vyskládat asi krabice. Já si tady položím zbraň. Tady jsou nějaký tři krabice, že bychom se zkusili dostat na tu střechu. Tam, že se nám to moc nerozbije. Věď, Baru. Jo. Snad ne. Si... Pa, kam jedeš? Stůj! Stůj! Nikam nejezděte. Oni by nám chtěli odjet. Krabice si mysleli, že jsou tam mašinka, nebo já nevím. Nebo že jsou nějaký skluzavky. No, nebo. Nebo že to je nějaká skluzavka. No, nebo no. Jak je to vysoký? To je hodně vysoký. Jde ta krabice hodí pod sebe? Ne. Jde, ale hodně blbě. A ještě tady máme pejska. Hau, hau, hau. Ty bláho, to bychom potřebovali hodně moc krabic, Baru. Hau, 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 hau. Pejsek říká, že zná jinou zkratku. Pejsek říká, že zná jinou zkratku. Se zatím připravím tady teda. Nám tady nevadí. Víš, jak bychom to Baru možná mohli udělat? Že tady zastavíme vláček. A zkusíme na něj skočit. Uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Přes těmahle krabicema to nevím, jestli bychom postavili. Protože ty tam pořád nějak padají. Zkusíme tu mašinku, že bychom tam přes ní skočili. Ale chce to asi nějak teda odhadnout, kdy ji zastaví. Fuj, já jsem spadnul. Jede? Jo. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Kouknem se, kam dojela.
Já tadyhle. Takže zkusím ještě třeba, já nevím, 2 sekundičky. Tak, snad už to bude v pohodě a skočíme. Aby jsme konečně vysvobodili ten zlatý klíček. Jako já nevím, jak tam jinak doskákat, ale asi tohle to bude nejlepší řešení s tou mašinkou, že z těch krabic, nevím. Bylo asi na hodně dlouho. Tak, mašinka je tady připravená, otevřeme si deštník radši. Op, op, op. Ale někde soused jak tady běhá. Ale jak jsme tady vidět ve stínu. Odkud to házíš, ty jo? Ale tak ten. On dokáže taky snad úplně takhle bláznivě jako my. Ohohohoho. Jupí. Jupí. Tak a jsme tady. Yeah. Pamatuješ si, Baru, tamhle jsme byli taky. No. Tam byl nějaký ten kód napsaný, veď? A ty no. Jablíčka nebo něco tam bylo. Ale jak by se tam člověk dostal, to vážně nechápu. Tam prostě asi doletět nejde. No. Ale tady je ten mlýn, veď? Na začátku, jak tam byl ten sousedák, pamatuješ si to, jak tam stál a něco tam dělal nahoře? Jo. Yeah. Jedině tamhle odsaď, no. Rozeběhnout se, skočit. A člověk by tam asi doplachtil tím dešníkem. A víš, co nemáme? No. Počkej. Počkej, zkus se tady. Ale co to tamhle za bílej baráček? Jasně, tamhle vidíš to? Tam je nějaká díra, jdem se tam podívat. To tady zkusíme po té řím se nespadnout. Tak, tady. Už. Jsme někam spadli, ale. Nevadí, protože tady je. Tady to jde vylézt, ale tady to nejde přeskočit. Tady, to by, tady sem potřebujeme asi dostat krabice a to zkusím tady s rozeběhem. Neskočí tam člověk. No, tak to teda tady nevím, jak se tam dostat. Jak se dostat do této věci. No nic, jdeme se podívat, co tady je. Ale co tady? No je poklop. No jo. Tady je to o toho magnetu, veď? No. To jsem čekula, veď, že jsem to věděla. Jsi, ale jak tamhle varu skočit? To by potřebovalo, kdyby jsme mohli lítat. Myslíš, že bychom tam doplachtili? Hm? No nic, hodíme něco tam. Ježíš, my jsme si nevzali žádnou věc, kterou tam můžeme hodit, Baru. No, dnes musíme se vrátit dolů. Doufám, že tam přistaneme. Zkusím jít tady tudy. Co je tady? Tady není nic. Tady je nějaký komín a ten se si vlejst nedá. Myslíš, že tady odsaď bychom tam doletěli? Tak jo. Zkusíme to. No. Nevadí, aspoň si tady přistaneme, vem si tady nějakou věc. Co to tady je? Čo ahoj, je? Vráno. Já si vemu radši 2 věci, kdyby tam něco nepasovalo. Tak. No a až budeme nahoře, tak zase se přihlásíme. A! Ne, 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 ne. Já taky, takže se nevře. Jdi pryč, sousede. Máme tu zbraň ještě? Ne, já jsem ji vyhodil. Škoda, zbraně mám. Co se ti nezdá? Jdi pryč. Vůbec se nás nevšímají, nechceme jít do toho baráku tvýho. Vyskoč tam, dobrý. Máme sebou ty věci? Máme! Tak, hodíme tam bordel. Čau. Juuu, seklo se to celý, je to rozbitý. Jej. Jej. Tak čau, velký magnetu, tam už nebudeš takhle šílet a my si můžeme vzít? Klíč, zelenej. Fuj, já jsem spadl, dobrý. Tak, jenom to tady. Dostavíme. To by vadí asi ten veliký dešník zase. Jsme tam? Jo. Jsme tam, Miško. Tak otevřete ty dveře. Dejte na... otevřete ty dveře a dejte nám ten zelený klíč. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Co? Yes! Jej! Máme zelený klíč. Šikulatečí. Díky. Tak.
Ale já jsem taky šikulavek. Ty jsi taky šikovná. Protože jsem věděla, že se to musí něčím zastavit a že tam jsou ty přístroje toho velkého magnetu. Přesně tak. Já. No nic, tak přistanem dolů. Lo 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 lo. Tak, máme všechny klíče. Tak, já si tady asi vyházím, co nepotřebujeme teďka. Nebo třeba tu zbraň? Asi ne. Co tohle? Červený klíč. O, zelený. A jdeme s tím zeleným. A červeným. Do toho baráčku. A líbí se vám. Ale on se dal nějakou pas, viděl jste, jak to spadlo? Tady jsou kamery. Nejsou, nic nepíplo zatím. No, asi jsou rozbitý, veď? Asi jo. Tak dobrý, je to tady čistý. Já řešíme dveře. Zelený dveře, zelený klíč. Jdeme se podívat. Co tam, hele dveře. O. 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 Co to je? Fuj, tak nás zabili. Skávám se do dveří. Slyšíš ty zvuky? To je prdele. Tak tohle je hodně těžký. Kam máme dojít? To byla hodně dlouhá ta třída, jestli si to pamatuju dobře z minu. Nekoukej se a vyndej. Já se musím koukat, Baru. Tak se to aspoň vyndej z ucha. Já tady potřebuji slyšet. No, tak to teda fakt nevím. Jak to, že nás chytí, když se mají učit? Teď zazvonilo, teď bychom teoreticky mohli jít. Jestli tamhle to není paní učitelka. To je asi paní učitelka, co má tu svítivou hlavu. Takže teď je hodina. Tak, přestávka. Musím si to říkat, já si to musím říkat. Přestávka. Teď je hodina. Nebo říkám to opačně? No, když sedí. Teďka se červená, ne? Přestávka. Ne, teď je hodina. Ne, paní, tam ta paní, to je asi paní učitelka taková ta s tou bílou hlavou. Teď ty děti jezdějí, takže teď je přestávka. Mají červený hlavy, svítěj. A někde ta paní učitelka s tou svítivou bílou hlavou. Teď by si všichni měli sednout. Okej, běž. Skuvám se. Co teďka, je přestávka nebo hodina, Baru? Dveře, východ. Běž. Běž, tatínku, běž. Uj, ty ve mě tluče srdce lidi jako blázen. Ne taky. Už to taky cítím. Uj, tam si tohle pryčát úplně nikam. No. My potřebujeme se dostat do těch červených dveří. Tak máme první. Hele. To nikdo jste psali, že já jsem ho schodil. Že když splníme tuhle jednu z těch miniher, tak budeme moct schodit souseda na zem. Teď to koukáš, veď, co umíme. Ještě si za tebe můžu vzít zbraň. Tak, a už nás vůbec nikdy nic nebudeš dělat. A to máš za to, že nás tady celou dobu strašíš. Jo, střílej, Baru. Dej mu jí do pusinky. Tak, super. Haha, necháme ho být, už nesmíme ho pořád střílet. Tak, to si vyhodím. Jde můj deštník, Takže zelený klíč nepotřebujeme, to máme splněný. Něco tady vyhodíme. A teďka co potřebujeme? Máme si ho sem. A teďka? Uf.
A teď No, já myslím, že pro dnešní díl to stačilo a příští díle zkusíme nějak dojít tamhle, no. Nějak tam zkusíme něco vyskládat, aby jsme tam nějak skočili nebo s tím deštníkem. Ale na to se podíváme v příštím díle. Tak děkujeme, že jste se dívali. Dneska máme zelený dveře a zelený klíč. A my se uvidíme samozřejmě příště. Děkujeme. Čau, pak Pejsek a pak já. Jo, tak čau. Čau. Pa, pa.